Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 6 plus 5 plus, odčítání 14 minus 15 minus. Strana 1, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle příkladů znázorněných na číselných osách dopište čísla do rámečků. Vypočítejte. Tak se podíváme na číselné osy a prohlédneme si znázornění, jaké příklady zde jsou. 6 červených plus 1, 2, 3, 4, 5 modrých koleček. 6 plus 5. Tento příklad vypočítám s rozkladem. 5 rozložím. 6 a kolik ještě chybí modrých do 10? 4, čili 5 rozložím na 4 a. Ještě mě zůstane za desítkou 1, 4 a 1, počítám. 6 plus 4 rovná se 10 plus 1 rovná se 11. Druhé znázornění 6 plus kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 plus 6. A nyní vypočítáme s rozkladem, čili k 6, abych se dostal na desítku, musím přidat 4. A s šestky mi ještě zbude tady 2, 6 plus 4, 10 plus 2, 12. Já si myslím, že rozklady už jsme dělali, takže šestku můžeme opustit a podíváme se ještě, jak se rozkládá 5 plus. Takže 5 plus 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je to tak, šestku rozložíme přes desítku. Takže 5 a do 10 ještě chybí dalších 5 a za desítkou bude 1. 5 plus 5 rovná se 10 plus 1 rovná se 11. A ještě jeden příklad. 5 plus kolik? 5 a 2 7. A já už jsem tady zrovna roz, použil ten rozklad. že do Žeti jsem připočítal 5. A sedmičku jsem rozložil na 5 plus 2. Čili 5 plus 5 rovná se 10 plus 2 rovná se 12. Já si myslím, že sčítání s rozkladem už pro vás není nic těžkého.